was here to see how strong friendships can be when we trust each other and work together. You've all taught me so much. Friendship used to make me so queasy, queasy. But you made it all so easy, easy. Now I don't have to say what I'm thinking. Already know without even blinking. You girls are the apple of my eye. The race that doesn't end in a tie. You are the final king at my fair. The warm hug of a fuzzy bear. Best friends until the end of time. We'll have each other's backs and let our true self shine. And that's because everything we need is all right here when we're with our team. I simply can't imagine there'd be a day that I wouldn't want to be walking your way. Whatever new problems there may be, maybe our friendship is always the door with the key. Jewels in my friendship. My little pony, my little pony. Flavr, díky, že mi pomůžeš. Ten koláče totiž neříkej, že to máš víc než 6 forem. No, budu se to tak trochu Ježišmarja, jak to zase mluvím. Rozrostlo, takže jo. Co? Je to nejvíc forem. Protože jsi nemohla naplánovat. Já to mohla vědět, že to tak vykyne. I když to bude v těch formách. Když já to fakt nevěděla. Hele, zbuď holky. Bude snídaně. No, angreštový koláč ke snídaní. Jo, to bude dobrota. Já vím. Ale a Pinky, to si to nemohla udělat jako normální kulatý koláč, aby jsme to mohli potom odkrojovat po těch trojuhelníčcích, nevím, jak se to dělá. No tak to mě jaksi nenapadlo. Jí, nezdar, co ty dělá ty? Je, Appleček, ty jsi tady. Jí, ne, já jsem bílá u sebe doma. Počkej. Tak my jsme na tebe asi zapomněli. Jí, zapomenout? A na mě? No, stýk si. Já za to nemůžu, já si myslela, že jsi tady. Já si to taky myslela. Jí, tak já jsem si probudila, že zajdu za Pinky Pie, co zase provádí. Jí, a budu jako na mě zapomenete, jo. Ty tu kamarádky. Já si fakt neuvědomila, že jsi tady, jako. Teda, že tady nejsi. Ježíš Maria. Ale když se zhůru, můžeš jít aspoň zbudit všechny. Jí, obcházit, když tu pustil? No, tu se mi nechci. Tak jenom nebudeš. Jo, vyzve tu Viru. Kde vůbec je? Za tebou. Jo, tamhle je rybu, když pucím. Já fakt nechápu, proč ten koláč musí dělat tak složitý. Tohle je můj první pokus, jako. Napsal jsi ten recept aspoň? Jo, mám ho napsaný. No, takže je dobrý teď těsto, teďka jenom já bych byl ještě dobrý. Takhle. Teď si ho dobila do konce. Hej, probuď si! Hej, slyšíš mě? Sebe nejde neslyšet, Appleček. No, tak stávej. Jo, stávej. Jo, neumí stát. No a proč jsi měla tak divně? Já nevím, něco mě zaskočilo. Jeli, budu mít snídaní tam ty dvě, o koho se jedná. Ty myslíš, Pinky? Jo, tu myslím, oni na mě zapomněli. Oni mě zapomněli pozvat, takže jsem musela spát doma. To je blbý, já jsem myslela, že se tady celou dobu s náma. Ježíši Kristi! Tak přijímáš ke stolu, že se bude podávat specialita dny. Jo, a co ta specialita jako má k sakru znamenat? No to nevím, to mi neřekli. Tak se běž podívat. Já se půjdu podívat, stejně mám
Stejně už mám chuť ke snídani. Já půjdu za tebou. Ahoj, Rainbow Dash. Nazdar. Co se tady děje? No, Pinky včera pekla koláč, ani nechtějí vědět, jak to dopadlo. To má být koláč ke snídaní. Žeby. Já myslela, že k svačině, nebo k večeří aspoň. Koláč k večeři, to by to dopadlo. Proč jsi měla jako posel? No tak já se to nemůžu. Musím chovat jako Shiny Carver normálně. No, je to vidět. Ach jo, co je to za řev? Já vůbec nemůžu spát. Co to tady je? Vy tak řvete normálně, že jste mě zbudili. Vy je Twilight, jak to máš? No jak asi, ospale. Jasné. Applejack? Nejsi zase požírala, doufám. Tu teďka nejrůzí. Takže co bude ke snídaní? Moje specialita. No, a co má být ta specialita? Angreštovej koláč. Angreštovej koláč? Neboj se, ještě dneska budu zavařovat. Jo, zavaření ne, objednávám si u tebe marmeládu. Pokud by vám to nevadilo, já se připojím. Twilight, uchni. Cože? To si sedím já. No, ale teď už ne. Sakra, ty mi to sebereš. No, já vím, já jsem to kamarádka. No, co teda? Takže, jako, co se prostě shodneme, tenhle koláč, prostě ten základ, co jsme ochutnávali s Flower Potion novou a s Lunou, jako, nevíš, kde je Potion nová. No, já nevím. Je, co ty cítím? To je dobrota. Celestie, stávej. Co je? Tak jako, jestli ty jsi časnej raní poník, proč už nejsi dávno zhůru? No, dneska, jak to říct? Jsem trochu zaspala. Ježišmarja, s tebou je taky řeč. Stávej, Kejdenc, stávej. Co? Už je ráno? No to si píš, že je ráno. Jdeme pokud na ten Pinky nový recept. Co je to prosím tě za recept? No, včera sbírala angreš, to je to nějaký koláč. Jo, tak jdeme, ať o to nepřijde. Jako těsto bylo dobrý, teďka jenom jaký bude ten koláč. Tak pojďme. Jo, my se těším. Já tež. Jsi zapomněla pozvat Poušenovu. Já můžu za to, já to nevěděla. Tak jako možná jsi myslela, jako, že to bude jenom pro nás 8. Čili prostě nás je tady u stolu 1, 2, 3, 4, 5, 6. Počkej, to nedává smysl. Takže doufám, že jsme na nikoho nezapomněli. Já, Fluttershy, Pinky, Applejack. Ona tady není Rarity. Ještě Rarity tady jako není. Kašleme na ní. Jasně. Dostala si rozum. Taky myslím. Čus, Twilight. Princezno, já se teďka zase zasmála. Od toho jsem tady. Ale já jsem tu taky. Já taky. Zase budeme mít štětej stůl, ale nevadí. No a kde je ta Lyra? No, ona ještě je asi v posteli. Já jsem ji viděla. Pořád je v posteli. No, když jsem to teďka řekla.
No, Pinky, kde je ten Mikuláš? Koukáš na něj. Ježíš Maria, to není nějaký velký. Já jí to říkala, že to prostě nemá dávat do normálních forem, ale že to má dávat prostě jako normálně, co se dělají koláče prostě dokola a potom bychom si odkrojili jako svůj kus. Cítím snídení, můžu sem? Jasně, Liro, pojď. To je třeba za Applejack. Jili, co? Bůži, teďka si mi budu padat. No, už to říkám. Teda, když to říkám. Ty jsi schodila i nás, Applejack. No, takže znova se postavíme. Tak, já jdu sem. A kde je vůbec té Rarity? Na to jsem jaksi zapomněla. Nejdřív jsme zapomněli na Applejack, potom jsme zapomněli na Rarity. No tak, podle toho, co já vím, Rarity má ráda pozdější stávání, takže tohle... Tak jako proč včera stávala, aby si dala kakao? Tam měla jenom zavřený oči, to se jí určitě něco špatného zdálo. Já jsem byl v jejím snu, zdálo se jí o nějaký látce a děsivých šatech. No tak už se ani nedivím. Dneska to jsem nakukovala do toho jejího snu. Prostě se jí zdálo v růžových ovečkách, jak skáčou přes plot. To se občas zdá i mně. Ježíši Kriste, vám se zdají takovýhle divný sny? No, občas. Jí, no mě ne, mně se zdá, jak přeskakuje prostě tohle, víte co, jako přes plot. Jí, jasně, už víme. Takže, ale počkej, Flavr, ten koláč, já jsem nevymyslela, jak to budeme vyndavat. Ježíš, tak je tady formička pro každýho, ale no to snad ne. Co je? Ježíš Maria. Co je? Do vorotoky ne ještě víc. Takže, možná jsme tam měli dát jinou mouku. No to jsme měli. Tak počkej, možná to polij vodou. Jo, voda, voda, voda. Voda, kde jste? Hasiči, potřebuju hadici. Jo, uhasit to. Tak, už to snad neporoste. Ty jsi poslední dobou fakt divná, Pinkie Pie. Ne, já to mám vědět? Asi jo. Ale já to sama o sobě nevím. Jí, tu je jasné, že tu nevíš, já nevím ani, co jsem já. No, to ty jsi poník. Jí, no, to bych asi nevěděla, kdybys mi to neřekla, já jsem myslela, že jsem žirafa. Ježíš Maria, my jsme všichni ospalí nebo co? No, vypadá to tak. Hele, už to asi nekyne a Applejack už zase padá. Jí, tak můžu za to. Asi jsem si jako stoupla na něco, že odpadám. Tak jo, takže máme tady několik forem, takže počkat, na to vylité těsto budeme potřebovat formy. Flavor, zařiď to. No tak jo. Jak tady nějaký formy, tak můžeš to do toho nacpat. Tak, takhle, takhle. Vyšlo to normálně na tři koláče. No, tak to teďka můžeš rozdat. A jo, já zapomněla, takže Twilight, Fluttershy, já, Flavr, Rainbow Dash, DVV se to vydávat. Jí, já to chci udnat. No jo, tady. Lyra, máme poslední tři, takže princezna, další princezna, další princezna. Tak. Můžeme snídat. Dobrý, aspoň nebudu muset snídat cereálie. To snídáš každý den? No, skoro. Vora totiž Twilight nemá nic k jídlu, ona jí jenom cereálie. Jej, já nemám vůbec nic k jídlu, já vždycky jsem ve snídaní, že čekám až na oběd. Co
tím připomínáš jako i mě, jako já občas jako doma si nedám nic a prostě až jsem prostě ve službě, jako, tak si až potom dám jídlo. No jo, princezny to nestíhají. No právě, třeba já jako, že nestíhám jíst vůbec. Jsem ráda, že si dám třeba ke snídaní jedno jabko, to mi vydrží až do večera. Vy víte, jako jenom jedno jabko za den? No, dá se to tak říct. Ježíš Maria, tak Pinkie Pie je jako, že jsi to tady upekla, nechceš to tejstnout. Jasné. Víš ty co, já to měla asi dát do lednice. Proč? Protože je to teďka jako fakt horký. Co, počkej. Můj jazyk. Pomeňuji mozlík, Pinkie Pie. Co je, ty mluvíš teďka jako jepleček? No tak se spálím s jazykem. Jí, ona nepodobuje mě. Jasný, já si spálil jazyk. Teďka budu mít na jazyku jako... Budu mít jako opálený jazyk. Nebo jak se to říká. No, nějak v tom smyslu, jo. Prostě... Já si třeba myslím, že tenhle ten koláč je prostě dobrý. Prostě, že nepotřebuje ani vychladit. Ty si myslíš, že je dokonalý taky, jaký je teďka? Jo? No, tak děkuju, Twilight. Ale Poušenovo, co tady děláš? No, já jdu za Pinkie Pie. Pro co? No, ona dělala včera nějaký koláč, tak abych ochutnala. Mě nepozvali, asi na mě zapomněli. No, tak asi jdeme na ně. Jo, jdeme na ně. Počkat, nemám si nějak přichystat. Nemám si něco vzít sebou. To nebude nutný. Já si myslím, že jako to vyřídíme snadno. No, tak doufejme, že máš pravdu. Hele, i když ten koláč není vychlazený, tak je prostě moc dobrý. Jo, fakt děkuju, Twilight. Zdravím, můžu se přidat? Ty jsi říkala, že si Poušendovu nezvala. Ježiši Kriste, proč pořád padám? No, za to může moje hříva nejspíš. Nebo tohle prostředí. Já jsem přišla na ten koláč. Tak jo, vy sígři, jak jste si jako myslí, jak jste si to jako představovali, že mě nepozvete? Jo, tak my jsme si mysleli, že ještě chrápeš. Ježišmarja, je, vy jsi... Hlavně Appleček. Jí, co se si jo? No, jestli jste mysleli, že jsem ještě v posteli, tak nejsem. Takže ten sen už skončil? Jo, byl nádherný, napínavý. Jaký, máš ještě nějaký ten koláč? Podíval se do lednice. Že nám říká, že nám ho zapomněla dát do lednice. A jako, potom sama přijde a nabídne si z lednice. Tak, mám tady ještě dva poslední. Ježiši Maria, to si tam nemohla dát všechny. Já to nechala, ať to chladne na okně. Jenomže... Vodu to tak trochu nevychladlo. No tak prostě tady Poušenova a tady Rarity. Já si jdu sníst ten svůj. Jaký ho máš, Pinkie Pie? Takový vážný. Je aspoň dobrý? Jak jsi zužila vůbec to česání? No... Já jsem dělala jenom ten angrešt. Princezna Luna měla... počkat. Vy jste měla s Poušenovou ty brusinky, že jo? Ano, přesně tak. A jenom pro informaci, máš to doma na stole, jestli budeš dělat tu zavařeninu. Jo, budu zavařovat ještě dneska. Snad to stihnu. Nechceš s ním nějak pomoct? Ne, to je moje parketa, já prostě budu zavařovat sama. I když možná pomoc by se mi hodila.
Nebude to od tebe, Flavr. Byl jsem ráda, konečně. Ani od Twilight. Jupí! Ale možná... Možná Poušenová a možná trochu i Fluttershy. Proč já? No, ty máš jakože gurmánský styl, takže jako ty bys tomu mohla přidat šmak. Jo, takhle to myslíš, jo? Tak to ti ráda pomůžu. A jako kdy přesně? Jako myslím, že budeme zavařovat. No, možná nevím. Já fakt nevím. No, nech si to projít hlavou. Taky nechám. Doufám, že to vymyslím. Protože jako... Od tebe máme zavařeniny každý... Nebo řeknu to takhle, každou sezónu prostě. A od tebe jsou prostě dobrý. Ale proč děláš pořád jenom brusinkový? No, brusinky já totiž mám na zahradě. A potom... Ježíš, vy jste pospali ještě. Já nevím. No a teďka taky spadla, ale neumyslně. Je. Tvoje hrýva rarity. Já vím, já jsem se zasekla. Jau. No, takže prostě já tam mám broskve, já dělám prostě marmelády a tyhle ty zavařeniny. Nechceš to obrátit, že uděláš prostě brusinkovou marmeládu a tamto zavařeninu z broskví? Nemění se recept Twilight. Sakra. Já hlavně tohle to dělám už jako jak dlouho prostě zavařuju, ale tyhle ty, jako naopak jsem to teda ještě fakt nikdy neskoušela. No tak to zkusíš. Ne, díky, nechci. Já bych to ještě zvorala. No, jako něco mi to připomíná. Jako co? No, to teďka nemluvím na tebe, to teďka mluvím na Twilight, jak to včera dopadlo s těma bramborákama.